O, chudinko, on by umřel. Je tam. Doufám, že umřeš jako první. Umřeš, že umřu, ale. To nebojím. CT. Skory. Skory, CT. Mobile jsem se tam najtoval. Hej, CT, nahoře. Konektor. Já umřu! Děkuju. Nice. Tyjo, podělku, potáháme. Sandwich! Ještě jedna řekla, tak hoši, dobře jsme potáli Jelku, virtuální pacák, pomé. To je ono, kámo, to je ono, takhle se to jede, takhle se to rajtuje, smečka, jedem, hoši, vole, jedem. Ty Helku, jinak Wolf si dal před streamem brko, jo, tak. Ale spíš si možná něčeho šňupnul, jako. Dobrý nálad, já jsem ti říkal, jdem Bčko, pojď.